Čau. Jdem to všechno otevřít. Čau, ahoj, moje jméno je Ogi a vítám tě u dalšího videa. Všiml jsem si, že v každém videu mám úplně jiný pozdrav. Dneska si otevřeme balíčky od vás a dopisy od vás. Některý z nich tady můžou ležet už 2 nebo snad i 3 měsíce, že mi to hrozně moc líto. Samozřejmě ještě předem, než začneme, pokud se vám bude tohle video líbit, je tam tlačítko na like, tlačítko na odběr. Vy víte, jak to funguje, zkuste to zmáčknout, pokud nemáte ten odběr. Like můžete dát vždycky. A samozřejmě, pokud chcete tadyhle ty úžasný kusy oblečení, náramek a takhle, tak nezapomeňte navštívit první odkaz v popisku. Díky moc, jdem se na to vrhnout. Začneme asi takhle ze zvrchu? Mhm. Začneme asi takhle nahoře, kde je krabička od Girls Fashion, něco takovýho. Je to... Tohle mě docela pobavilo, nevím, jestli se mám bát, nevím, jestli tam bude něco, co je na obrázcích, to fakt netuším, ale jdem radši do toho. To je tak dokonale zabalený. Donate. Lidi, děkuju moc. Máme tady nějakou postavičku, nevím vůbec čeho. Další postavička, pak je tady dopis, ještě se tam teda válela ta stovka. Koukneme do dopisu. No, zblázni se. Tady ten dopis, neboli balíček, je tady od Terezy, od 9leté Terezy. Terko, děkuju moc. Royal Giant Challenge. A pak Ogi, to je hustý. Tam mám normálně fanart, můžete se podívat. Terko, děkuju moc, samozřejmě tě pozdravuju. Máme tady kartu The Lock a dopis, který je od Jirky. Jirko, děkuju moc za dopis a děkuju moc za log, samozřejmě místo na zdi se to určitě najde. Jdeme dál. Vím z vlastních zkušeností, že videa tohohle typu nad 10 až 15 minut jsou opravdu nekoukatelný, takže se to budu snažit nějak dobře sestříhat. Máme tady Ogio Fanart, to je moje původní profilovka. Hodím vám tam obrázek, abyste měli představu. Tady máme ještě něco, ještě dalšího Ogiho a dopis k tomu. A potom mám pozdravit autora dopisu Kubu, Matouše TV a Raduanu, nebo Radunu, nejsem si jistý, Radunu, nejspíš Radunu. Doufám, že jsem to přečetl správně. Jako další tu máme opět malovanou verzi mojí původní profilovky. A to je taky hodně povedený, děkuju moc. A Dart Goblin, ten je ale hodně hezky nakreslený, nevím, jestli je to vidět, tady vedle mě třeba tak jeden. Pak je jich tady ještě pár na zdi. Tenhle ten má úplně fresh barvy, to se mi mega líbí. Ondro, děkuju za super dopis, za všechno. Samozřejmě si to přečtu. A jdeme dál. Děkuju moc. Tip, tohle je Mega Knight. Potom Lumberjack. Tenhle ten dopis, tahle ta pošta byla od Ondry. Ondro, děkuju moc. Já jenom hrozně doufám, že to na tom videu vypadá, že si toho nějak nevážím. Počkat, řekl jsem vypadá nebo nevypadá? No, radši se opravím, radši to řeknu znova. Já jenom doufám, že to na tom videu nevypadá, že si těch věcí nevážím, protože samozřejmě vážím si jakýkoliv dopisu, jakýkoliv obrázku, i dopisu. Je to opravdu parádní, že to takhle posíláte, ale jak říkám, snažím se to tady všechno dělat rychle, aby se do toho videa vešlo co nejvíc lidí a co nejvíc dopisů, ať se to dá nějak tak správně a vhodně sestříhat. Máme tady Royal Ghost a pak Raskály, což znamená, že tady to je jeden z novějších dopisů, protože Raskály zase tak dlouho ve hře nejsou. A Royal Ghost je teda od nejlepšího kámoše Marti. Tady je další fanoušek Ondra, já mám normálně strach, že čtu furt ten samý dopis, ale to už je snad třetí Ondra po sobě, takže Ondrové, pánové, Ondro, děkuju moc a Matoušovi taky za dopis. Máme tady Zeb, ale ten je hodně pěkně nakreslený. Opravdu, upřímně, dámy a pánové, tohle je můj první fanart Zepu. Spely nikdo nekreslí, všichni kreslí jenom karty, ale spely jsou taky super a tohle je fakt úplně parádně nakreslený. Potom je tady Lava Hound, potom je tady Logi. Log plus Ogi, rozumím, děkuju. Magic Archer, taky jedna z novějších karet, samozřejmě, i když jako to už tam taky několik měsíců, ale já jak jsem tam jednou za uherský rok, tak pořád to beru jako novou kartu, mám pocit, že ho pořád nemám unlockýho. Ještě je tady Pekka, vidím, že se o tom zmiňoval v dopisu. A není tady napsaný jméno, ani zpětná adresa, není tady vůbec nic, takže nevím, koho pozdravit, pane neznámý, paní neznámá, děkuju moc za super obrázky, super karty. Máme tady první balík dneška. Ten je otevřený, aha. Přísám bohu, do ničeho jsem ještě nelez, takže budu úplně stejně překvapený jako vy. Aha. Tohle není dopis od vás, to tady mám krabici, která má být v pokoji, dobrý. Super, tak jo. Pěkný. To nebyl vůbec nic. To,
To, pak můžu ze začátku machrovat, že tady mám velkou hromadu krabic od vás a pak zjišťuju, že to vlastně vůbec nejsou balíčky od vás, ale že si tam jen tak přidávám něco svýho spokoje. Bezvadný. Tahle ta krabice už ale od vás 100% je. Takže toho fakt hodně slyšet. Moc hezky zabalená, musím říct. První balíček, máme tady Banditu, Lumberjacka, Graveyard, Minera. Pak tady máme, vidím, Simpsonovi, Bart Simpson prodávač šprťoukla. Hej, tak tohle je úplně super. Kdo nemiluje Simpsony, dámy a pánové, kdo je nemiluje, neříkejte, že ne. Tohle to upřímně jsem čekal, že to bude nějaký starší nebo tak, já jsem si třeba nikdy nevšim, že, nebo nevěděl jsem ani, že jsou nějaký český komiksy simpsonovský. Ale tady ten je z ledna 2018, takže je to fakt nový. A je to úplně mega na tohle se, hej, tak tohle mě mega potěšilo, strašně se těším, až si to pročtu, protože jsem si samozřejmě milu. Sorry, že je to v krabici od bot, vůbec nevadí, protože aspoň, že to dorazilo v pořádku a že je to zabalený. Máme tady dopis, který je od Honzy Mitrenga a Honzy Hečka, doufám, že jsem to přečetl správně. A děkuju moc za dopis, za balíček. Potom je tady ještě Orion čokoláda. Schválně si jdem přečíst trvanlivost březen 2018. No, aspoň se mě zbavíte, když jich vyzkouším. Děkuju moc. A potom tady ještě cinkají nějaký drobásky, nějaký něco. Tadyhle to třeba vůbec nevypadá. Tahle ta mince mě zaujala, protože vůbec nevypadá jako česká. Tadyhle to, co to vůbec je. Tady je něco, co absolutně nevím, co je, ale je to velmi zajímavý. A pak je tady v součtu, nevím, asi nějakých 30 korun, takový parádní donate, jako kdybych streamoval, což už jsem taky dlouho nestreamoval. Děkuju moc za parádní balíček, já tak to schrnu dolů, ať si to nestratím, ať se s ním nic nestane. Dopis, pěkně napsaný, který začíná: Ahoj Honzí. Dobře, dopis číst nebudu, samozřejmě si ho přečtu až potom, ale je to od Elizabety. Když mi někdo dá dislike, alespoň si myslím, že to jsem já, tohle je parádně nakreslený. Potom tady máme dej Ogimu like s tím, že je tady to jedno kdo přeškrtnutý, tohle je úplně parádní. Z pohádky Ogi a škodíci, akorát že Ogi z pohádky Ogi a škodíci píše s dvěma G, já se jedním, proto je tam to jedno G přeškrtnutý a tohle je ta kočka, ten Ogi. A tohle je fakt super, z tohle mám fakt mega radost. A potom je tady BFFky, jsem tady já, je tady Petkol a je tady Petráček a je to úplně mega nakreslený. Upřímně, Petráčka bych poznal na první pohled sebe teďka taky, ten Petkol tam bych si nebyl úplně jistý, on má fakt nehorázný květák na hlavě. Každopádně je to úplně skvělý, strašně moc děkujem, děkuju i za kluky. Potom je tady fůra věcí, máme tady Styxky od Lays. Reklamy kašlu, stejně mi za to nikdo nezaplatí. Máme tady Caprizone, slavný, úžasný, dokonalý. Potom nějaký lízátko, Melody Pops, myslím si, že to bude takový to, od Chupa Chups, myslím si, že to bude takový to hrozně kyselý, ze kterého mi sleze huba. Potom tady máme Kinder Bueno, nebudu radši kontrolovat datum spotřeby, je to moje blbost, moje kravina, tady to zrovna vidím, tady to je až do ledna 2019, to mě zachránilo. Potom Brumík, super, ten už jsem měl hrozně dlouho, Snickerska a druhý Caprizone. Takže Elizabeto, děkuji ti hrozně moc za blíček, byl naprosto skvělej. Obrázky se na zdi najdou místo, tohle z papáníčkovým žaludku určitě taky. A my se jdeme vrhnout na něco dalšího. Máme tady dopis od Adama a ten mi nakreslil, vypadá to na dalšího Dart Goblina. Ano, tohle z toho bude další Dart Goblin. Adame, děkuji moc za dopis, jdeme dál. A máme tady karty a ty jsou hrozně pěkně nakreslený, protože jsou takovýma tmavšíma barvama studenějšíma. Ježiš, já jsem zase malíř, artista tady, no. Máme tady ty karty v takovém černém rámečku, což působí úplně hustě, protože takhle jen tak někdo nekreslí. Takže to je Miner, potom tady máme Princesku. Potom tady máme Royal Ghosta, to jsou fakt taky krásný kresby. Hej lidi, já vás strašně cením. Magic Archer. A ještě poslední, Inferno Dragon. Je tady donate 20 korunovej a dopis je od Jvojíku. Děkuji ti moc za parádní dopis, za parádní kresby. Je tady vážený pan, tak tohle osoby, která to poslala, tak ty si taky vážím. Ta je v tom případě taky vážená. Připomíná mi to. Ježiš, to už je tady strašně zadělaný. Mám tady někde Fettyho plakát a jak je tam to Fetty Family a taky ta Kubli a tak mi to hrozně tohle to připomnělo. Každopádně i tak je to hrozně parádní a je to dopis od Filipa. Je tady ještě Mega Knight. Filipe, vážený Filipe, samozřejmě
Děkuji moc. Máme tady dopis od Fandy, balíček od Fandy, a ten se tady zmiňuje, že už dokonce jednou v minulosti něco poslal. Takže tohle to bude nejspíš jeho druhý balíček, jeho druhá práce. Takže máme tady od Fandy Mega Knighta, Elektrovizarda, Sparkyho. Úplně jsem zapomněl, že ta karta existuje, už o ní nikdo nikdy nemluví. Potom Lava Hound, Bandita, Graveyard a Inferno Drag. Tady je normálně složený teďka snad full legendary deck, to je úplně hustý. A nějaký dopis nebo něco ještě tady. Ježiš, jsem celek sám sebe teďka, sorry ty brďo. Máme tady draftčestku možná nějakou na fialovělou, myslím si, že to bude asi draftčestka. A pak já. Děkuji moc, Fando, za druhý dopis a jdeme se vrhnout dál. Wow, tohle je hodně pěkný. Kde to ty lidi berou? Ale tohle se mi prostě strašně líbí, jak je to takový nedodělaný. A tohle je dopis od... Dopisu jsem se nedočetl, od koho to je, což je mi mega líto. Tak jako tak, zase někomu neznámému, máš super písmo, dalo se to úplně perfektně přečíst. Děkuji moc za parádní předělávku nebo nakreslení mojí grafiky i za dopis. Ale nevím, komu poděkovat. I tak samozřejmě ti patří veliký dík. Jdeme na poslední a největší balík dnešního dne, dnešního večera, jedno, kdy na to koukáte. Je to obrovský balík plný mega moc věcí. Máme tady Bohemia Solené, nějaký úplně hej, ale fakt obrovský pytel. Schválně to jo. Do 2.7.2018, no, o 18 dní jsem to přesral, přetáhl, ale i tak si na tom rozhodně pochutnám, jak jsem říkal minule, aspoň se mě zbavíte, protože tohle by mi bylo fakt hrozně moc líto, takže to nějak zkusím, když tak mám navědět třeba na Instagram, který má teďka tady, jak jsem přežil. Nevím, po čem žáhnout dřív, fuj, hej, tak teď jsem se ale fakt lekl. Je tam mini donate a tam je normálně fejková 5000, ale v ten moment, kdy to na mě úplně vylezlo, hej, to je dobrý prank tohle. Díky moc za fejkovou 5000. Dále máme v balení skytlsky, schválně jo, který jsou do super, ty jsou do konce roku 2019, skytlsky to tady zachraňujou. Pak tady máme orbitky, takže mám pozdravit Petra Lezulku, jestli to čtu fakt blbě, tak jsem tak strašně omlouvám. Lukáše Pavla, Krištofa Gráče, Michala Hadlíka, Jonáše Hlouška a Filipa Šimka. Pánové, děkuji hrozně moc za super balík, ještě to samozřejmě není zdaleka všechno, koukneme se tady dál. Máme tady Lok, z druhé strany je to jako taková ta legendárka, která se točí, a z té druhé strany zase je to legenda, jakože která už se dotočila, která už dropla, taky parádně nakreslený. Tady máme Ice Spiritku, tu taky moc lidi nekreslí, stejně jako s tím Zepem, ten Zep mě ale dneska překvapil úplně nejvíc, to je prostě fakt úplně hustý. A potom je tady Miner, s tím, že nad tím Minerem je přilepená fakt jako tištěná jeho reálná verze, jak vypadá reálně. Tady máme ještě Lok, další nakreslený zase někým jiným. No a nakonec se tady válí 300 korunovej donate, což je prostě neskutečný. Všem bych chtěl z dnešního videa strašně moc poděkovat, podělilo se na tom hrozně moc lidí, na téhle poště. Vážím si jakýhokoliv obrázku, jakýhokoliv dopisu, který ho pošlete, samozřejmě i donatu, když tam dáte, protože to samozřejmě pomáhá rozvíjet moji tvorbu, já vždycky, když dostanu něco takového, tak za to kupuju něco, abych se mohl zlepšovat, to jako fakt, teď se možná smějete, haha, ok, klasický keci, tohle z toho je to pravda, protože technika není levná záležitost, možná to už víte, kdo mě sledujete díl, a protože jsem se o tom zmiňoval už fakt několikrát, takže děkuju moc za podporu, děkuju moc za super věci, doufám, že se vám dnešní video líbilo, alespoň tak moc jako mě, protože pokud jo, tak si myslím, že rozhodně zaslouží like, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte. Můžete se podívat na můj Instagram, můžete se podívat do popisku, kde najdete adresu, pokud byste mi chtěli taky něco poslat. A já se na vás těším příště, jdu to ještě rozdejchat, mějte se krásně a nazdar.